Tak, máme tu další díl Kafemlenku. Dneska je tématem DevFest, který se koná na podzim tady v Praze. Hosti k nám přijeli z Chomutova a Pardubic a natáčíme v naší firmě Ferchi Forest v Karlíně. No a měl by tady se mnou být někde Petr. A teď ho nemusím najít. No tamhle, Petře, slájte za vám. Zubejte mě. Už natáčíme. Vám to fakt klouže hrozně. Jsme tady s dalším dílem, tentokrát je to takový výjimečný díl, protože naposledy, když jsme se bavili o konferencích, tak to byl díl číslo 0. To je ano. Teď máme díl číslo 45 a budeme si povídat s organizátorama českého DevFestu, který se koná letos na podzim. Máme tady Jirku Bartuška, ahoj. Ahoj. A Dennyho. Ahoj. Ahoj. Tak možná ještě na začátek, než rozpoutáme teda diskuzi o pořádání akcí, tak vás chci pozvat taky na jednu českou akci, že Open Space. Jsou otevřený registrace, koná se 13. října nebo o víkendu 13. října a ještě je pár míst volných, takže určitě nezaváhejte. Já už jsem přihlášený. To já nevím, ale už jako míst tolik nezbývá, tak buď rychle. Já jsem si rychle přihlásit, tak možná bychom měli přerušit natáčení, já se do rychle přihlásím. Super. Tak a teď k tématu, teda, o kterém jsme se chtěli povídat dneska, a to je organizování takhle velký akce. Já mám plno dotazů, protože ta naše akce Open Space je mnohem menší, že jo? My máme kolem 40 lidí. Kolik lidí máte vy na DevFestu, tak průměrně se to mění, že jo? Ono se to mění, no. Mění se to jak od lokace, podle toho, kde to je, a taky od toho, na co ty organizátoři přímo cílejí. No, letos cílíme nějakých 500-600, plus minus. Máme to označené jako 500 plus teda, no, tu hranici jako finální zatím úplně nemáme, tam pak bude záležet na venue, jak se vejdeme. Tak největší akce, co jsem organizoval, bylo asi 250 teda. No, ten, kolik bylo loni? Máte? 444. Takový číslo nám vyšlo. Tak možná zkuste říct teda, kde to letos bude, kde to bude, nebo nějaký promíčko, ať to padne hned na začátku. Ano, my jsme začali organizovat všechno velmi s předstihem tenhle rok, takže nemáme úplně ještě přesně zveřejněnou venue, místo, kde se to všechno bude odehrávat, rozhodně můžeme ale prozradit, že to bude určitě hustá venue, bude to pěkný prostor. Jenom prostě aktuálně nemůžeme. To nejdůležitější asi je, že to bude v Praze, že jo? A nejdůležitější, že to bude v Praze vlastně. Takže to, tím jsme si jako dali prostě pravidlo, že to musí být v Praze. Přece jenom organizovali jsme DevFesty v jiných městech a tam se nám to tolik neosvědčilo. No. Jasně. Praha je tak trošku uprostřed. Ale termín už víte, ne? 8. a 9. listopadu. S tím, že 8. bude ta workshopová část, tak jako to bylo loni. A 9. v sobotu pak bude samotná ta konference. Mm-hmm. Super, a máte nějaké tušení třeba hosti, nebo jakým nádechem, jestli vždycky to spojovali s nějakým tématem, ne, tu akci? Jak to bylo letos? Já asi můžu prozradit pár jmen, o kterých tak nějak tušíme. Ne úplně na 100%, ale že pravděpodobně se nám ukážou. A to třeba Michal Seidl, jestli vám to jméno něco říká. Člověk, který se strojil a naprogramoval robota Matildu, která pak pomáhala v různých oborech, edukativních a tak dál, a pak ji poslali autostopem do Muzea rekordů. Tak ten se nám přihlásil s přednáškou. A Tomáš Zvěřina, Tomucha, pravidelný speaker našich DevFestů. A ze zahraničí... To asi bude za téma letos. Bacha na to, Tomáš nám slíbil, že když to bude taková velká akce jako náš DevFest, jeho oblíbený, aspoň doufám, takže si připraví nové téma. Takže už to nebudou widgety a Flutter, ale vypadá to, že to bude něco i trošku jiného, zajímavější určitě. Jasně. No tak veď tě ukřižovalo si teda. Flutter samozřejmě zajímavý je. Jo. No a co se týká těch témat, tak vlastně, jestli jste byli loni, nebo někdo z diváků či posluchačů, loni jsme byli ve středověku, tak letos půjdeme do budoucnosti naopak. Myslíte jako rok 2019? Myslíme jako rok 2069. 2069. No, téma jako shrnutí by se dalo nazvat jako dystopie.
Bude tam troška cyberpunku, troška postapokalyptického scénáře. A víc ale zatím asi úplně moc prozrazovat nebudeme, protože to téma si za prvý ještě vaříme pod pokličkou a chceme, aby to bylo zároveň tak trošku jako překvapení pro víc lidí. Takže vlastně fanoušci Mad Maxu se můžou na co těšit. Postapokalyptický filmy mám rád, a jenom mě vždycky děsí v těch filmech, jak oni, jako jak ta společnost tam úplně nefunguje, jak je to prostě vždycky jako nekonzistentní ty filmy. A jako vůbec nepřemýšlím, jak by to vypadalo. Tam prostě všichni bojují se všema. Místo, aby se třeba proti těm zombie spojili. Jako, to je vždycky Tak naštěstí já jsem dlouholetý odpůrce zombíků, takže já jsem zakázal zombíky veškerý. No. No, to jako... A naše děti třeba milují zombíky. No, já zombíky nemám rád, nevím proč, prostě nemám rád. Tady zombíky je ta naše organizace defestního týmu. Takže ani jeden zombík nesmí přijít, jo? Jako žádný mrtvý. No ne. Je to nemrtvý nebereme. Je to striktní pravidlo. Chtěl jsem vzít babičku, ale holky nechám. Jak je to s prodejem lístků? Už máte otevřený prodej? Lístky už se prodávají? Lístky už se prodávají a docela ve velkým. Docela nás i překvapilo, že během v podstatě 4 hodin, myslím, byly vyprodaný první sada lístků, Super Early Birdy, byly teda nejlevnější za pár korun, tak ono se v podstatě není moc čemu divit. Kolik to stojí a bude stát? Tenhle vlastně, ty Super Early Birdy, které jsme měli, který jeli vlastně jenom 10 hodin, protože se za 10 hodin vyprodali. No to je 10 hodin to bylo, sorry. 10 hodin se vyprodali a těch bylo nějakých 50, jestli se nepletu. 50 lístků za 10 hodin se vyprodalo, což nás obrovsky překvapilo. Hlavně nejvíc nás to překvapilo tím, že jsme startovali prodej ve 20 hodin 19 minut. Jo. Jako na kolik večer. Kolik vlastně bude stát ten finální lístek? Myslím 250 korun jsme měli ten Super Ten Super Early Bird 250 korun, teď se prodávají Early Birdy za 500 korun. A regular, teď si nejsem úplně jistý. Tisícovka. Myslím, že a tam je dvojková soustava jedna, tak se vždycky dvojnásobí. Dávalo by to smysl, každopádně jako určitě přesnou částku najdou na webu. Takže kolik máte už prodaných lístků? Koukal jsem před pár minutama 80 lístků. A to vlastně ještě 6 měsíců do akce? Tak ještě prostě, dokud je teda. My jsme ani na ty lístky zatím nedělali vůbec žádný promo. Uh-huh. No, my jsme vlastně jenom odběratelům přihlášený newsletteru z loňska, tak jsme jenom poslali informaci, hele, lístky jsou otevřený, prodávají se, no, a prodej začal a hotovo. Ale na sociálních sítích jsme jenom tak jako jenom takový pošťouchnutí, je to otevřený, je to, ale promo zatím nebylo na to. Když jsme organizovali backendisty, tak samozřejmě jsme začali dělat jako facebookovou eventu, že, abychom jako to mohli udělat. A než jsme doladili tu eventu, tak tam asi bylo 20 nebo 30 přihlášených lidí. Jako. To nás trošku zarazilo. Jako. Tak jste trefili sweet spot, no. No, byla to rychlý. Hlavně to je takový, že vlastně my jsme si to jako přidali, že tam jako jdeme. A ono to všem našim jako těm poslalo, takže to začalo rychle. Jo. Teď to mě teď připomíná, ale to asi už nestihnem vlastně, že budu sázkaři, ale to asi nestihnem už zveřejnit. To nestihnem určitě, no. Hele, já mám teda ještě dotazy ohledně organizace, protože ta organizace je taky taková nestandardní, že jo, komerční akce se dělají jako úplně jiným stylem. Jak vlastně vy jako tým si to organizujete, nebo v čem je to specifický? Tam ta organizace je takhle, já jsem v Defestovém týmu od minulého ročníku, kdy jsem měl na starosti partnery a který mám na starosti teď. A ta organizace je tak, že si každý člověk, který prostě přijde dobrovolně, řekne si, chci dělat tady tu věc, my mu ji dáme a tu věc má jako garant na starosti. Je za ní zodpovědný a je prostě na něm, aby to nějak dotáhl a to, jak to potom bude ve finále vypadat, to se dohodujeme potom spolu na nějakých těch pravidelných kolech, které máme. Tak asi nedáte důvěru hned někomu, kdo přijde z ulice, ne? To určitě ne. Organizátorem se může stát pouze člen GUGU, naší vlastně organizace, spolku. Myslím, minulý rok jsme měli vlastně dokonce výjimku, ale tam nakonec ta výjimka se potvrdila, že jsme opravdu tu dámu, která přišla do té organizace, tak nám hodně pomohla v produkci. Jo, ale jsou tam potom pozice jako produkce, hlavní organizátor tady Denny, já mám na starosti partnery, potom máme grafika, máme PR-ko, jo, všechny grafika tady ty... Grafika nemáme. No, jsi grafik, no. Hledáme grafika. Hele, a... Nehledáme. Pozice je neotřesná. Já jsem ještě slyšel, že garanti jako, nebo ty hlavní, co organizují ten daný ročník, že to je rotující jako pozice, že? Víceméně. Vždycky, když Defest skončí, pak si uděláme ještě nějaký jako wrap-up, jako shrnutí, prozebereme si, jak to šlo a tak dál.
A pak nastává období, kdy ten hlavní garant toho uplynulého ročníku by měl předat žezlo garantovi dalšího ročníku a ten si pak sestaví zase svůj tým lidí, kteří budou s ním na tom spolupracovat. No, to je nejtěžší. Vybrat granta je to nejtěžší docela asi. Protože musí být člověk, závazek, který je spolehlivý, který ví, do čeho jde, co se od něj očekává a tak dále. A hlavně to je rok, že jo, za to se spoustu věcí. Hlavně něco se může změnit, to určitě, a hlavně ale je potřeba, aby ten člověk už měl nějakou zkušenost s organizováním toho defestu, nebo nějaký takovýhle velký akce, aby věděl, co to obnáší. Že to není jenom o tom, jako hele, já jsem zatím dělal akci pro 15 lidí, no, nebo pro 20, tak já bych chtěl být hlavním garantem defestu, i když jsem jako na defestu nikdy nebyl a vlastně nevím, jak se to dělá. No, to samozřejmě nejde, že jo. Mm-hmm. Ono ani nejde o to množství, ale i ten rozsah, že jo. Jako když máme třeba 200 lidí, ale máme dvě přednášky, jo, tak je to něco jiného, než celodenní akce s sídlem a se vším prostě. Ono se to nezdá, člověk si řekne, hele, je to akce, která zabere 10 hodin třeba, nebo 12 hodin, ale ve finále to, těch věcí, které se musí zařídit a připravit, a aby všechno klaplo, tak není toho málo. Není toho málo ani pro tým třeba 15 lidí a i těch 15 lidí fakt si má co dělat. A nejhorší je potom ten poslední týden, dva před tou akcí, kdy najednou všichni začnou makat na plný obrátky, protože zjišťují, že i když si všichni mysleli, že prostě mají všechno dopředu připravené a tak dál, tak najednou polovina věcí je připravená, ale každý to chce jinak. No, protože najednou přichází kontakty s těma různýma firmama, se kterýma spolupracujeme, jo? Tiskaři, catering a tak dál, a samotná venue, a najednou se dozvídáme informace, které jsme třeba neměli. Jo? A typicky s grafikou, tam byl vždycky problém, protože jsme každý ročník jsme měli objednanou nějakou jinou tiskárnu domluvenou, vždycky nám řekli, jo, stačí to, když nám to dodáte 3 dny dopředu, tak my, aby jsme měli badge a všechno s jménama natištěný, tak fakt jsme to oddalovali až na ty 3 dny, pak jsme jim to poslali a oni, no, ale vy to máte ve špatném formátu, potřebujeme to celý předělat. A tak se stalo, že loni tady Jirka s Vaškem, který loni dělal grafiku, tak celou noc v podstatě strávili do rána, strávili nad grafikou, předělávali ty beče jednu po druhý, museli všechno zvlášť předělat, protože automatický procesy by k podivu trvaly díl než ruční. Nakonec jsem nespal, no, ten den. Ale bylo to nějak 3 dny před akcí, jestli si dobře pamatuju, a všichni byli absolutně vystresovaní z toho, že nebudou beče a takové věci, tak nakonec ve finále potom, no, prostě nepřišlo dřív. Jo, a nakonec jsme potom prostě do 3 do rána řešili s naším grafikem, s Vaškem, ty badge, jak mají vypadat, a ještě dokonce jsme tam doupravovali nějaké věci, nerovnosti tam byly, a jak jsem puntičkář občas, tak nám to prostě trvalo. No. Ale máte nějaký guidelines třeba od toho Google, který to jako garantuje? Úplný guidelines. Nebo je to, máte úplnou volnost? Úplný guidelines jako takový nejsou. Máme, Google dělá, že nám pošle každý rok jakoby nějaký, jmenuje se to Organizer Guide, no, taková příručka, jakoby, kde těm organizátorům jakoby říká, asi takhle by to nějak se mělo dělat, takhle by to mohlo vypadat a tak. Jenže náš český defest je jiný defest, než jsou všechny ostatní ve světě. Jo. Takže a v čem my, no, úplně ve všem. Tam jde opravdu. Já jsem teda nebyl v zahraničí. Aby to nebylo takový, to chtěli jsme to udělat dobrý, ale bylo to jako vždycky. Náš defest je jiný v tom, že má ten gamifikační prvek. To je první věc, kterou nemá nikdo jiný, v podstatě žádný jiný defest vůbec nikde. Co to znamená? Já vím, co znamená gamifikační prvek, ale co to znamená v případě defestu? To, že ten účastník, který tam přijde, tak to tam nejde s tím, že bude jenom sedět na přednáškách nebo networkovat nebo tak, ale může se tam i bavit. Může se tam seznámit s novýma lidma, se kterýma potom může skupinově plnit úkoly. A na těch stánkách partnerů to pak není jenom o tom, že ty partneři tam hajrujou svoje, jako hajrujou lidi na svoje pozice a tak dál, ale je to o tom, že ty partneři předvedou, co dělají pomocí těch úkolů, který tam potom plní, a ty účastníci se baví. Mělo by to být vždycky, ta gamifikace by měla být dostatečně zábavná na to, aby udržela toho účastníka nějak v provozu a
mělo by to být splnitelný vždycky. Ne, ale ne, vždycky to vyjde úplně, jak se to naplánuje. Jako já si jsem téměř jistý, že jako řada lidí tam jezdí jenom kvůli těm hrám, jako jo, že pak přednášky nejdou. Fakt je takhle zajímavý ty hry. Jo, jsem jeho parťákama, jsem chodil na přednášky a když jsem viděl, kolik toho pozbíral, oni to teda vyhráli, tu soutěž. Ale prostě jeli jenom hry. Jako příklad nějakých takových prvků. Hele, já když jsem byl na Defestu, tak to tam nebylo. A nebo možná jsem to nehrál. V Plzni to nebylo. Tam to nebylo a vlastně teprve rok později to začalo ve velkém. Tak to nebo na jednom velkém. Vlastně poprvé s tím přišel hlavní organizátor v roce 2013, kdy vlastně on byl takový hodně hravej a tak dál, takže udělal tam tu gamifikaci. Tehdy to bylo o alchymistech a tak dál, probouzeli golema a účastníci David Vávra, jestli znáte, tak tehdy napsal aplikaci pro účastníky, kteří se NFCčkem na Badgi přihlásili na svůj tehdy Google Plus profil a pod tím profilem plnili úkoly na stánkách, sbírali body a samozřejmě na konci, kdo měl nazbíráno nejvíc bodů, tak získal nějaký hodnotní ceny. A v roce 2014 potom se to zkoušelo posunout o level dál. Byli najatí nějaký cosplayeři na to, kteří nám pomáhali jakoby rozšířit jakoby to téma víc, trošku jako do hloubky a tak dál. Tam bylo, a co to, jak to vypadalo? To mě zajímalo. Bylo, jako byly to nějaký Star Wars nebo něco takový? Star Wars, spíš Stargate. Stargate, jo. No, tam byly vlastně ty cosplayeři byli rozdělený do nějakých tří frakcí a lovili mezi účastníkama lidi, aby hajrovali jakoby do těch svých frakcí. Tam byl zároveň mezi nimi nějaký soupeření trošičku. Jak kdo získá víc těch lidí? No, ale to ani nebylo úplně tolik podstatný, ale zase tam šlo potom, že ty účastníci potom plnili nějaký ty úkoly. Zase tam bylo vázaný, tuším nějak k tomu, jak se vázali na nějakou frakci a bylo to trošku propojení. Já jsem o tom moc neviděl, takže úplně jako nevím. A pak přišel rok 2015, kdy se Defest přenesl do Ostravy. Tam vlastně gamifikace skoro žádná nebyla. Jenom úvodní keynote byla trošku do toho hornického stylu jako udělaná, aby to bylo trošku zajímavější. 2016 to Plzeň, opět tam vlastně gamifikace nebyla vůbec. A 2017 potom, když jsem já se stal právě tehdy garantem té celodefestové hry poprvé, tak jsem přišel s nápadem, že hele, pojďme to udělat trošku bláznivě. A vymysleli jsme umělou inteligenci Amose. Protože dřív jsme jakoby měli udělanou Agnes, byla taková fiktivní umělá inteligence, která jakoby doprovázela Defesty. No a tak jsme si řekli, hele, Agnes už je stará, to už každý zná, no, a už by to nebylo vtipný, uděláme Amose. Já jsem tehdy vymyslel, jak na to, a oslovil jsem Martina Rotu, který nám udělal dubbing pro Amose. Udělali jsme na něj kompletní vizualizaci, z krabice od bot jsme vyrobili zařízení, které jsme pak představili. Natočili jsme video, který jako, jestli znáte, nebo určitě víte, jak ty americké firmy, startupy a tak dál, když nějaký svůj produkt novej představují a tak dále, tak ty zástupci té firmy tam vždycky povídají o tom, jak je to skvělý produkt, jak je to úžasný a proč to zrovna všichni musí mít. Tak my jsme si vlezli do divadla, vzali jsme kamery, mlhovače a tak dále, udělali jsme super video. No, a to jsme potom na začátku tam pouštili. A zápletka v tom byla ta, že Amos se nám zbláznil, zamknul celou venue a začal boj o údržbáře té umělé inteligence, jediný, kdo přežije, všichni ostatní budou pozabíjeni, no, a tak dál. A účastníci potom museli zase plnit úkoly na stránkách partnerů v aplikaci, kterou jsme měli, si odemykali potom kódy, skládali z toho kódu potom zdrojový kód, kterým přepsali Amose a osvobodili se. Jenom jako by the way, neuzamkli jsme venue. Aby vás požárníci hnali. Právě, no. Já jsem dobrovolný. Ale sadím se, že to bylo určitě někde v roustru, někde jako napsaný uzamknout venue, si myslím. Že to bylo plánované, akorát se nepodařilo. Takže takhle to bylo v roce 2017. Loni v tom středověku to bylo trošku zase zjednodušený. Už jenom tím tématem, že přece jenom ten středověk technologicky nebyl úplně přívětivý. No, ale taky to byla docela zábava, ale tam nám to selhalo na komunikaci s partnerama, kdy bylo potřeba, tam vlastně v té hře bylo potřeba, aby ty úkoly se plnily v konkrétním pořadí. Mm-hmm. A to někteří z partnerů prostě nějak asi úplně mysnuli a začali jim rozdávat ty odměny, které dostávali, tak když byl osmej ten stánek, tak jim je dal, jako už tam přišli jako první. Aha. A vůbec těm partnerům na tom stánku nebylo divný, že mají dát razítko na mapu s číslem 8. Mm-hmm. Jo,
Takže se dostali přesně tak, to se stalo, že přišli hned na první stánek, dostali číslo 8 a tam hurá, máš předmět, který jsi měl získat a vlastně nic nevíš. Jo. Tam se hrálo, že na každém stánku pak dostávali kartičky, na kterých byla vždycky nějaká story, trošku, která je posunula v tom příběhu, co se jakoby stalo. A odkázali k nějakému dalšímu stánku. No, to je škoda, že to takhle to... Ty kartičky ale byly moc pěkně vytisknutý, by bylo tak magicky jako... No, jasně no, ale to mohlo být super, ale škoda, že se takhle blbě domluvilo. No, no, takže stane ve se, finále... No. Ve finále by to napadlo. No, ve finále všechny vlastně jsme museli diskvalifikovat jakoby všechny účastníky, kteří neměli to prošli celý. A tak se nám stalo, že nám jakoby úspěšně od jedničky až do toho posledního nám došlo 39 lidí pouze teda. No, což nás trošku zklamalo. No, když nevěděli, že mají i ty další obejít. Tak... No, on byl potom i problém v tom, že i na té keynote se to trošičku nějak ze scénáře se nám to asi trošku vytratilo. Možná jsme těm lidem tam mohli trošku jako je nasměrovat líp taky, jo. Dostali jsme na to feedback, že... No, ale tak... Nejvíc přípravy bude jenom na té hře. Jako je pravda, že té přípravy je vždycky hodně. Na tu hru no, se prostě starají o to, se starají tři garanti, by se dovolili zase tenhle rok. Já se omlouvám teda, že jako takhle do toho skáču zase, jo, ale ta hra, to je to, na čem já jsem na tom DeFestu vyrostil. Je to pravda. To je to nejdůležitější. No, je to jsou důležitý přednášky, nějaký letos, tam budou. Letos teda já jsem teda předal otěže svýmu kolegovi parťákovi Petrovi, ale řekl jsem, že chci mít nad tou hrou neustále dohled a výsadní právo říct kdykoliv stop, takhle. A to je hlavní organizátor. Tak to jste jediná věc, kterou si lišíte oproti těm zahraničním akcím, nebo ještě? Určitě ne, těch věcí je tam mnohem víc. Převážně je to podle toho, že se tu akci snažíme dělat opravdu jako komunitně. Mám informace, že některý DeFest úplně jako tak komunitní není, že to je spíš trošku víc business, ale je to pořád, jako má to tam ty známky toho DeFestu, takže to je DeFest. Taky prostě ten čas, který na tom strávíme, je obrovský a asi bych řekl, že patříme mezi top 5 nejlepších DeFestů na celém světě, kde vlastně těch DeFestů se koná stovky. Nevím, jestli mezi top 5 nejlepších, ale... Tak top 2. Ale rozhodně patříme mezi top 5 největších festů. Taky. Největších. To fakt jako třeba Amerika letos, nebo taky my. Ne. Dokonce tenhle rok máme nepotvrzeno ještě přímo, ale z Google máme interní informace, že jsme největší na světě tenhle rok. Takže možná, no. Protože ten větší, který byl nad náma v Ukrajině, na Ukrajině, tak ten rok vypadá to, že si dávají letos pauzu, takže... To břemeno největší. No tam je braná povinnost, no. No, já jsem si chtěl zvrátit, že to je na východní Ukrajině. Hele, je to ještě s financováním. Je to, jo, tak. Jakým třeba, já nevím, jestli to jsou takové jako citlivé věci, ale zase to komunitní akce, kolik právě... třeba máte rozpočet? Velký. To znamená? Minulý rok, protože tady to spíš mám asi na starosti víc já, tak minulý rok jsme měli ten budget tak jakž tak. Ta celá akce se pohybuje něco kolem 1 200 000. Je to na to, že tam je 600 lidí, to není zase tak strašný. Strašný? No, to jo, já bych nechtěl skáňat milion. Tak to ještě si neslyšel tenhle budget. Jaký máte letos budget? Letos cílíme na dvojnásobek skoro. Na 2,5 milionu. Přes dvojnásobek. Já tam mám takový ten goal doma, že tam mám jako tu svoji timeline, co musím udělat. Já KPIčko, tak a já to KPIčko přesně, mám to KPIčko a vidím tam, od partnerů si musím sehnat tenhle rok 2 300 000. Tenhle týden jsem ještě nedal těch 200 tisíc, nebudu jíst. To zase ne, ale řekl si, že nebudu hrát. A je to. My jsme si řekli, že Jirka má prostě za úkol sehnat minimálně to, co loni. V ideálním případě je dvojnásobek. A je to reálný? No. Je to reálný. To je. Spíš je to práce, no. A přesně, tak pokud máte rozpočet na akci a chcete podpořit skvělou akci, tak DeFest hledá... Teď to bylo jako... To bylo jako, že jo. Když jsme byli, skončili, jo, že to je práce strašná. No. Ne, partneři, je tam samozřejmě potřeba komunikovat s těma partnerama, je tam potřeba těm partnerům sepsat nějaké postupy, nějaké agreementy, které si zájemně dáme, protože není ideální a už se nám mnohokrát stalo v minulosti, myslím, že
jsme měli partnera přislíbeného jen tak jako na dobré slovo a on zrovna dostal vyhazov a tím pádem nikdo o nás nevěděl. Jakože to stálo na jednomu člověku, to bohužel. Takže tenhle rok jsem prostě si sedl, řekl jsem si, že nebudu hrát tenhle den a napsal jsem nějaký agreementy vůči těm partnerským balíčkům. Není to jako, my, protože jsme komunita, tak to neděláme smluvně. Nic, nechceme mít žádné smlouvy, když už ten partner chce smlouvu, OK. Ale máme podepsanou nějakou nabídku, ale no, nějakou objednávku. Ono je vždycky velký rozdíl přislíbení a to, že potom ty lidi fakt s tím odsouhlasí. Právě. Protože jedna věc je, že ten člověk z té firmy to počítá, ale musíš vždycky toho, jako z toho co o tom rozhodují. A já vím, že jako z mojí zkušenosti je, že prostě to, když teda teď opravdu jako podepisuju papír, tak jsem se opravdu rozhodl. Takže prostě někdy člověk to má fakt přislíbený, ale potom vlastně, když se podepisuje ten papír, tak se vlastně najednou ukáže, že vlastně třeba ne. Není to na ten 100% prostě, no. No, není to o tom, co obsahuje ten papír, ale že opravdu je to závazný. Že si to nějak dá do té hlavy, že to je tak no, 100% pro mě. Já mám hodně třeba, když se to domlouvá přes někoho, tak on řekne, jo, to nebude problém, podpoříme, jo. Ale pak když se řekne, tak jo, jdem fakt podpořit a ještě někdy prostě se jako... Člověk řekl, no ty jo, tenhle měsíc vlastně nemáme peníze, tak já byl v té roli taky, že jako člověk řekl, jo, mohli bychom, ale pak když jde, vyplatí se nám to teda vlastně vůbec, a pak člověk i občas jako řekl, ne, vlastně nevyplatí, tak to asi nemá smysl dělat. No, my jsme, když jsme začínali letos s veškerou organizací, tak Jirka už přišel s tím, říká, hele, máme přislíbený pomalu půl mega, a tohle to říkám, hele, dokud nebude papír podepsaný, nemáme nic. Já s tím jsem souhlasil. No, a nejde ani jako o tu právní vymahatelnost, jde o to, že opravdu ty, když to podepíšou... Já jsem říkal, já stojím za tím, že dokud nemáme fyzicky peníze na to, aby jsme zaplatili pro nájem nějaký venue, tak není The Fest. Vlastně no. Teď v tuhle chvíli můžeme říct, venue. Že máme na venue, takže The Fest bude. Jo, takže teď ještě na hru. Hra ku podivu nestála ani korunu. Loni nestála ani korunu, předloni stála hra asi... No, hra stála. Jo. Loni stála hra kartičky. Jo, no, vítěz kartiček. Ty kartičky byly dobrý. No, je pravda, že 500x8 kartiček něco stálo. 8 typů kartiček. A pokud to vypadalo jako, tak to muselo být pěkně udělaný. No, byly s laminací a tak dále. Mohl jsem vzít na ukázku, no, nenapadlo mě. No to venue je nejdražší položka, ne? Ku podivu ne. Je, když bych to takhle, záleží jak kde. Jako, no. Jsou místa, kde nás zaskočili celou. Jo. Jsou místa, kde jsme očekávali, že tak nějak, jako, že to bude tak nějakou cenu, jakou jsme si představovali. A trošku ji přestřelili. Jsou místa, kde naopak, to není tolik drahý, ale zase nám to třeba nemusí vyhovovat z jiných důvodů. Ale nejdražší položkou úplně všeobecně... AVčko. Ne, technika. Jo, AVčko. To je minulý rok. Technika s cateringem, podle mě, tam záleží potom, jaký catering se domluví. Když tady jsme to měli docela předsednictvo, tak to stalo půl miliardy. Tuhle kapitolu bych asi neotvíral. my když děláme sáskaře a vlastně ty backendisty, tak my to máme jako 150 až 200. A tam u takovýhle velikosti se to dá normálně domluvit zadarmo. Že prostě typicky třeba skvělý jsou v tomhle STRV tady v Praze, nebo Avas, tam vlastně těch firm je jako spoustu. Jakože zajistě i techniku, jo? No, že to mají prostě zavolá, napíšeš, oni na to mají prostě rozpočet a oni na to mají prostory vlastní. Jo? A oni už tam tu techniku mají instalovanou a normálně ti to zorganizujou a v podstatě jediný, ani ne, jako v uvozovkách se to nechtějí nic. Samozřejmě tam je všude STRV, takže to je jakoby pro ně, nebo pro ty firmy je to pro ně jako reklama. Ale prostě ty lidi tam přijdou a oni jsou v tom hrozně jako super, prostě to se dá. Jako ty neziskové akce, kde jako netlačíš svoji značku, tak oni jsou všechny tyhle ty firmy úplně jako hrozně dobrý. A v podstatě, když to řeknu, jako do těch 200 lidí se to dá bez problému. Potom, když jsme měli 250, tak už jsme si museli vzít kino. A to už jsou prostě, to už je ta, a tam už se to musí platit. Takže my jsme měli to kino a to stálo nějakých 40 tisíc nebo něco takového. A u vás už to není kino. No my se to měli na 3 hoďky, že jo? A u vás už to není kino, to už je soustava kin, že jo? No. Takže to už potom je... Tam oni to ale neděláte v kině, ne? Oni to byl nějaký... V kině jsme ani jeden FS myslím nedělali. Zatím ne, jako letos jsme dokonce o kině uvažovali, ale to už by, to by nás vyšlo opravdu hodně draho, protože celý multiplex jako vyhradit na celý den. Berte to tak, že ono navíc, my nekupujeme jeden den venue, ale my kupujeme 2 dny, protože my musíme. Potřebujeme den před tím, vlastně 2,5 dny, když to tak vezmu. No, 2,5 celý den před tím příprava a půl den potom druhý den na sklizení. A kolik teda vás to stojí? Přibližně.
pro těch 500 lidí něco? No, letos ještě nevíme. Tenhle, jako, ještě nechci moc jako... Už jste říkal, že už na venue máte, tak na venue máme, odhodný. Máme nějaký budget, máme nějaký, jakoby... Ten... Radši to nebudeme říkat, protože by vám ještě zdražit, tak kolik to stává? Právě, kolik to stává, jestli rozumím. Loni jsme měli 110 tisíc. Ještě se slevama a tak, my jsme tam opravdu měli, minulý rok jsme tam měli trošku fuck up. Fuck upů tam bylo víc. No, bylo tam víc fuck upů, ale prostě přišli jsme den před akcí samotnou, přišli jsme ve 4, sice jsme měli trošku zpoždění, tak co, tak hodinka, to je v pohodě. No a přišli jsme na venue a tak ještě tam paní nebyla, aby, že ona se s náma odmítala bavit, že dokud nebudeme mít podepsanou smlouvu o pronájmu, tak nás dovnitř nepustí ani kouknou, ani do tepla. Tak jsme venku čekali a teď najednou kouká jeden náš organizátor přes okno a hele, teď ona vlastně ta celá třetina té venue je nějak zaplachtovaná. A já, cože? Takže oni nám třetinu celý venue nějak zaplachtovali. A my jsme to tam vůbec nemohli dostat. A v tom místě, kde měla být ta plachta... Tak tam měl být zrovna jeden z tracků. Tam měl být jedna stage a nás to taky vytočilo. Šíleně, že ještě v ten den jsme domluvali s tím člověkem, který to tam má, aby si to posunul aspoň. A jen tak jsme se... No, oni to posunuli, oni tam nahnali techniky nějak a tam měli nějaké tlešení, prostě stavili za plachtou a něco tam dělali. No, nečekaný. No, tak jsme vyřešili, že povolal techniky a o 7 metrů nějak, nebo okolo, myslím, nějak o 7 metrů to zvládli posunout. Takže jsme tam ten track nějak nadspali, ale jako bylo to hodně horko těžko. A to jsme samozřejmě potom teda jako za to chtěli nějakou yes. slevu, protože... Země ale v tu chvíli lilo. Já jsem byl jako vystrašený, že prostě se něco nedá, něco se nepodaří, něco se spakapuje takhle na začátku a co dál. Ty. Vždycky, loni jsme byli v Pragovce, to je starý industriální areál, jo, tam prostě nemůže člověk očekávat žádný zázraky. A taky my jsme s tím tak nějak počítali, jo, ale o to víc těch fuck-upů potom se objeví, i když člověk jako očekává, že to tam prostě bude nějaký pain s tady tím nebo s tamhle s tím. A člověk si říká, tak to posichrujeme prostě, víme o tom a tak dále, no a... Fakt vám tam dají No, už nikdy. Já bych nebyla, tak nebyla jenom plachta. Protože jste chtěli 20% slevu, tak vám ubrali 20% prostoru. Co se ještě teda oni nepovedlo, když už takhle? Když už jste u toho, tak já možná zmíním Wi-Fi. Jo, tak to musí být problém vždycky, ne? To je problém. Nebyl problém s Wi-Fi jako takovou, že by nám nestíhali routery nebo tak. Tam byl problém s tím, oni tam jsou natažení takový, já nevím, jak se tomu říká, takový profily prostě hliníkový, ve kterých jim vedou kabely, jo. A my, protože tam oni tam nemají pevnou přípojku, tak jsme domluvili partnerství s poskytovatelem místním pražským nějakým. Ty tam přijeli, dali nám tam APčko a řekli, hele kluci, tady máte 16 portů, hoďte si za to switch a roztáhněte si to, jak potřebujete. Krásný 100 megabit. Já jsem objednal kamaráda, co dělá u providera technika. No, tak jsme vzali kabely a ten přípravný den jsme tam začali to všechno natahovat a teď jsme zjistili, že oni tam všude ty LAN kabely, ty YouTube, jsou všude natažený. No, tak jsme si říkali, hele, proč bychom tahali znova ty kabely svoje, když tam všude jsou, jenom prostě udělat propojky mezi nimi, dobrý. Tak pro zvánička, jo, zkoušeli jsme, který port kam funguje a tak dále, zjistili jsme, dobrý. Natahali jsme to a ten večer všechno fungovalo. Já jsem všechno rád. Běželo, no, internet dobrý. Ráno jsme se vzbudili, protože polovina nás organizátorů nás přespávala na té venue, protože jsme tam dlouho no, se připravovali. Na balíkách slámy. No. No. A ráno jsme se vzbudili a najednou nejde internet. No. Co je? No, tak jsme pak jsme to řešili a než zašli, pak přišli chodit účastníci najednou prostě a furt se to řešilo a furt to neběželo a furt byl nějaký problém a ono se vždycky telefon sice připojil k Wi-Fi, odpojil, no furt to nefungovalo a tak dál. Nakonec jsme teda zaměstnali 3 organizátory, vysloveně jsme jim dali za úkol, kluci běžte a zprovozněte to aspoň nějak. No, tak oni tam nasadili nějaký trackování, jako zjistili co a oni zjistili, že se tam nějak zacyklili IP adresy a ty routery si je prostě takhle dokola předávali, až si je všechny co v tom rozsahu jako všechny vybrali. A najednou se připojilo jedno zařízení, nějaký telefon, ten se připojil a odpojilo to všechny ostatní. A takhle furt dokola. A ve chvíli, kdy se to uvolnila zase síť, tak se připojilo jedno a všechno ostatní zase to vykoplo. No a furt dokola nějak to bylo zacyklení, takže nakonec se ta síť musela celá úplně překopat. A udělali jsme tam prostě 2 APčka. A na stage jsme museli přitáhnout, koupit ethernetový USBčka do Macu a tak dál, aby přednášející měli internet a do speakers roomu
Museli jsme tahat YouTubeka vyslovně fyzicky, protože Wi-Fi prostě na dvou místech běžela a to ještě tak nějak jako horko těžko. Nejhorší je, že jediná možnost, jak jsme mohli v tu chvíli prostě, aspoň ať se pár lidí připojí, je prostě jít nahoru, vyresetovat ten router. Jo? Jenomže problém je v tom, no takhle prostě chodilo po venue, no, to bylo ve tvaru FK, takže prostě ty dva lidi šli, já jsem byl jeden z nich, šli jsme, přišel se štaflem a já jsem vystoupal nahoru, vytáhl kabel, zase zapojil a šli jsme takhle pěkně. No a když jsme už viděli, už jsme byli připraveni, takže když jsme viděli tam, kde hlouček těch lidí, že jsou na telefonu, tak my už za nima se štaflem a už připravený, že ho tam vyresetujeme. My budeme uvolit internet. No. Nám se třeba stalo na těch backendistech, že my jsme měli bezdrátové mikrofony a to bylo, já nevím, nějaký firmy, a oni prostě měli jako kvalitní bezdrátové mikrofony Sennheisery. Jenomže oni je měli jako starší a ono se nějak změnila, oni používali frekvenci, co se používalo na LTE nebo něco takového, takže všechno fungovalo do té doby, než tam přišli lidi. A pak se ty mikrofony prostě ani nechytly. To prostě bylo jako blbý, takže by se prostě řešili, že já mám nějaký jako levní bezdrátový, toho používám jako bezdrátový mikrofony. A tam se prostě nakonec to tím jako zachránili. A nebo zase minule se pak stalo, že mám ručku. A když se drží na konci, tak tam prostě byla slabá baterka, tak rušila. Takže já jsem držel mikrofon a mě fungoval. Vzal ho kolega a je bude fungovat. A takhle jsme to asi šestkrát. Takže jsme si všimli, že ho každý držíme jinak. Jako. Že on mluvil a nebylo ho vůbec slyšet. Já jsem to vzal a on byl se bez problémů. No. Takže s Wi-Finou a pak vlastně jsme díky tomu, my jsme měli ty routery, co jsme tam měli roztáhný, ono jich bylo vlastně 8 dohromady routerů, původně teda, nakonec říkám, byly dva funkční, ale jak jsme to tam postupně potom tak nějak předělávali, tak jeden router zůstal ležet na jedné stage u speakera, aby tam měl jako přístup. Bez dráta 30 cm. A když se potom večer balilo, tak ho tam někdo zapomněl a zmizel nám samozřejmě. Jo. Routery byly půjčený, takže jsme museli platit teda ještě router. A zrovna to byly jako nějaký profi routery, jako nějaký dražší, 3,5 litru za jeden. To ještě jde, jako 3,5 ještě jde. Jako jo, ale nedovedu si představit potom jako... Našem rozpočtu to šlo ještě, no. Nedovedu si představit potom jako, že by jich zmizelo víc třeba a už jako nějak to řešit. S těma Wi-Fi v takovémhle množství je vždycky problém. To prostě jako udělat tam, proto tam jako to profi má logiku. My jsme protože to měli běží to prostě nedá, jako. My jsme to měli vymyšlení právě, že jsme měli hodně těch APček a každý z těch APček mělo nějaký omezení. Tam, a to byl vlastně asi ten důvod nejspíš, co jsme tak jako na to přicházeli, proč se to zacyklilo. Že když se připojilo zařízení a ve chvíli, kdy bylo 4 minuty neaktivní, tak ho to mělo odpojit. Jo, aby se udělal prostor pro někoho dalšího. No a pak právě tady na tom to nějak skolabovalo a právě tam došlo k tomu, že to furt odpojovalo každýho nějak, no kdo ví, co se tam vlastně stalo, jako my sami moc, jako doteď moc jsme toho jako nezjistili už. Jo. Hele, já se ještě vrátím zpátky k tomu rozpočtu, až to mě zajímá. A jak vy to jakoby dimenzujete, protože já třeba u toho Open Spaceu tam je vždycky jako strašně moc proměnlivých položek, ono se to vlastně jako furt mění. Jo. Takže my si tam třeba necháváme nějakou rezervu, která jako, ale vždycky je to, někdy, jak většinou to něco málo zbyde a třeba můžeme na poslední chvíli ten rozpočet natáhnout, když víme, že ta rezerva je zbytečně veliká. Tam máme jak vlastně Defest je nevýdělečná akce, tam je to tak, tam prostě se snažíte dosáhnout té nuly, jo, nebo mírného přebytku, který se pak použije příští rok, že jo? Červený čísel nejsou pěkný, jo. No, se nám potom vyplatí. Už jste si to prostě zaplatili. Což, ale je to nezisková akce, ale... Ale ten budget opravdu, skutečně my tam máme taky nějakou rezervu, máme to vždycky nadimenzovaný na, řekněme, fakturu, kterou platíme, tak na to máme jednu položku budgetu a vždycky máme tak aspoň 10% navíc, počítáme s tím safe, jako že by to mělo být. A většinou se nám to i vede a myslím, že můžu úplně říct, že minulý rok jsme skončili docela v dobrých číslech, takže naštěstí. Můžu říct, a kolik jste byli, jako 10, 20, 50? Kolem 50 tisíc jsem byli v plusu, takže vypadalo to ještě, když jsme dělali ten wrap-up meeting po Defestu, tak to vypadalo na nějakých 5 až 10 tisíc, jako vysloveně, že to opravdu bylo těsný, ale nakonec pak ještě jsme od AVčka jsme získali nějaký slevy ještě, takže... Takže tam navíc potom možná jeden se může zeptat, kam potom ty peníze vlastně jdou, už akce konec, že jo, tak my to vlastně střádáme na příští rok, protože to se vždycky hodí, a případně z toho i potom dotujeme akce, které dělá GUK.cz jako takový, jo. Takže ještě tam máme navíc nějaký ten margin, takže my jsme vždycky rádi, když se ten Defest podaří a můžeme tím zasponzorovat i potom ty lokálnější eventy, což samozřejmě jsme jenom pro rádi.
Jinak letos máme budget, tuším, nastavený na jako základní 1,4 milionu. A já mám v hlavě zafixovat takovou jednu věc, že každá všechno, co půjde navíc, tak polovina z toho minimálně půjde do vizuálu, protože tu už jsem se přesvědčil sám, že to, jak ta konference vypadá na pohled, dělá strašně hodně. No, to je, jak to vypadá, že loni přece jenom ten středověk, ono to k tomu trošku patřilo, jako, no, že to je takový, jak to říct, jako jednodušší trošku. A letos ale, když míříme do cyberpunkového prostředí, do postapokalyptického a tak dále. V tom postapu tam je to dobrý. Mám kolega, který právě tu gamifikaci má na starost, tak jako ten si dokáže poradit v podstatě zadarmo. No, tam jako dobrý. Pánu to všechno jako out. Palety nějaký z práce a tak dále, ze šroťáku nějaký výfuky utrhaný, jo, tak a tak dále. To se dá, ale u toho cyberpunku tam je potřeba potom řešit nějaký neonový vysvícení a takovýhle blbosti. No, samozřejmě, co jde, to se snažíme buď si sami vyrábět, nebo prostě své pomoci nějak řešit, ale ne všechno jde. Mm-hmm. Potom... Ale kolik toho přispějí vlastně ty účastníci jako formou toho vstupního? Jaký je to podíl z toho budžetu? Asi většina jsou partneři, že jo? Dobrý dotaz. Mm-hmm. Většina jsou partneři, typl bych si tak 70%, 75%. Tenhle rok jsme trošku ty lísky dali níž, myslím. Zlevnili. Takže se teď budeme snažit trošku od těch partnerů získat víc peněz. Přece jenom to děláme pro lidi, neděláme to pro partnery, převážně pro partnery. Přesto ty partneři tam rádi do toho s náma jdou, protože ví, že si tam můžou prostě ten stánek postavit, můžou se zapojit, můžou se pokecat s těma lidma a případně ukázat, na čem ty partneři dělají. Jo. Není to o tom hiringu přímo, což my ani sami jako, my to akceptujeme, protože víme, že bez toho to asi nepůjde finančně zajistit, ale jsme rádi, když ti partneři potom sami přijdou s tím nápadem do té hry, že třeba chtějí mít tady ten úkol a my už jim poskytneme tu formu, aby tam prostě ty lidi šli. Tak ono takový ten vyloženě komerční na první jako nefunguje a oni si to všichni jako uvědomují, že prostě když tam jako fakt, že to nikoho nezajímá a proto všichni hledají prostě nějakou jako zajímavější cestu. A zase dneska to jako by asi ta situace na tom trhu je pro tohle dobrá, že vlastně ve skutečnosti stačí jenom to, aby tam zaznělo, že to podporují. Jako. No, co jim vlastně nabízíte? Kromě toho ten stánek teda tam na tom místě a ještě něco dalšího? Partnerům nabízíme, že jim budeme propagovat nějakým způsobem logo, budeme propagovat na sockách. Pokud se bavíme o těch větších balíčcích, tak tam je samozřejmě ten stánek mnohem větší. Mají tam i dokonce, že jim u toho největšího balíčku, že jim dáme blog post, prostě představíme toho partnera už jako fakt fest, ale za to ne nic impulzivního. Potom třeba ve videu ze záznamu z konference, který vydáváme s větším zpožděním trošku, protože čekáme přece jenom na to, než to všechno uděláme, než to stříháme. A zároveň, my tady to zjišťujeme už chvilku, že lidi se radši podívají na tu přednášku doma v pohodlí, než aby potom přišli. Takže my to vždycky dáváme s nějakým zpožděním, ať mají ti, co přišli, nějakou výhodu nad ostatníma. A taky dáváme logo, že jim třeba dáme do toho videa, dáme jim prakticky lístky zadarmo, no, v rámci toho budžetu samozřejmě to máme napočítané. Logo přes obličí přednášející. Tak právě ne, my dokonce tím, že jsme komunitní, tak my neprodáváme, jsem rád za to, že my neprodáváme tracky. Prostě když za náma přijde nějaký partner a chce, my spíš nechceme to logo a tak, ale spíš, aby nám tam přednášel jeden člověk. Jo? A my už tady to neděláme, my neprodáváme prostě to, aby tam někdo přednášel. My to děláme pro ty lidi a děláme to z toho konceptu, že pokud my, ten náš celý tým, že my opravdu už vybíráme speakery, dokonce na to máme na médiu i blog, který napsala naše kolegyně Eliška, tak my vybíráme ty speakery opravdu fakt dopodrobna, vybíráme, aby uměli mluvit, aby opravdu věděli, o čem mluví a zároveň, aby nějakým způsobem do té konference zapadaly tematicky. Jo? A když nám tam potom přijde partner, který tam prostě nahodil na poslední chvíli člověka, ani si s tím nedal záležet a ve vlaku dělal na poslední chvíli prezentaci a nic o tom pořádně neví, to je pro nás kontraproduktivní. Jako děláme třeba backendy, tak tam občas právě ty partnery necháme a vždycky je to hrozný. Sales jakoby, to my jako je informujeme, ale je to vždycky hrozně jako problematický, protože oni, prostě tam je hrozně důležité, aby ten člověk uměl přednášet. A ne, že je z té firmy. Jako. A s tím jakoby bojujeme, takže to vždycky ta nejhorší přednáška. Prostě je. Co se tolku týče, tak my to děláme tak, že v první vlně si my sami uděláme seznam jmen lidí, který sami jakoby jsme tam rádi měli, ty oslovíme a
No samozřejmě ne každý se na to chytne, jo. Měli jsme tam jako, a to jako beze srandy, jo, jako mezi těma jménama byl Elon Musk, jo, Neil deGrasse Tyson, jo, a takovýhle. No. Nás taky. No. Jako dostal příležitost, jo, tam. Neil deGrasse Tyson, toho jsme oslovovali předloni a ten sice taky nepřijel teda, ale tam jsme se dočkali aspoň teda odpovědi takový netolik vyhýbavý, jo, tam jako bohužel v tenhle termín něco máme, ale zkuste to příští rok. Tak jsme to zkusili. Tak jsme to zkusili. Jo. Ještě není jasný. Ještě není jasno. Ale ty, který si pozvete, tak ty, když akceptují, tak ty tam jsou. A jak potom většinou, ten zbytek těch mají přednost. Tam je nějaký zbytek, protože ať už v Česku nebo i v zahraničí, je na veřejnosti je spousta lidí, kteří mají co říct, jo, kteří by chtěli ten svůj talk nějak tam dostat. Takže my dáme tuhle tu možnost teď v červnu. Ještě si nejsem úplně jistý, jestli jsme se domluvili 3. června. Na začátku června bychom měli zveřejnit call for proposals. Tak tam musím připravit si tu přednášku. Ve chvíli, kdy bude zveřejněna, bude zveřejněno na sociálních sítích primárně a na webu bude minimálně nějaký tlačítko k tomu. Stačí. Mediální partneři ještě. Ty to budou publikovat. Mediální partneři to budou publikovat a tak dál, takže... Hele, a potom, když se vám ale sejdou ty papers, nějaký návrhy, tak co potom rozhoduje to, že to akceptujete, nebo vy si třeba i toho člověka nějak jako prozkoušíte, třeba myslím, že Web Expo dělal dokonce i nějakou jako živou zkoušku. No to nějaké zkoušky dělají, ale to není kvůli výběru. To je kvůli kontrole kvality a přípravě a zpětné vazbě. No teď jo, právě. Děláte něco podobného, nebo je to trošku risk, že na základě abstraktu? Je to trošku risk. V první řadě vybíráme témata, které jsou zajímavé. Aby to bylo trendy téma, který zaujme, a aby to nebyla nějaká prostě blbost. Jo? Potom další faktor je, jestli tím člověkem máme nějakou zkušenost. Když jo, DFS děláme letos 8. ročník, takže pár těch lidí už jako máme vyzkoušených a víme, že pokud se nám objeví tady ten a tamhle ten Pepík z Horní Dolní, tak... Nebo to mucha. Tak u to muchy víme, jo, ale, ale máme speakery, se kterými máme negativní zkušenosti. No, jo, ať už je to, a nemusí to být vysloveně jenom o tom, že... špatně mluví, jo? Nebo že má špatnou angličtinu třeba, nebo něco. Ale může to být i o tom, jak se chová, jo? A tak dál. Bohužel i s tím máme špatné zkušenosti. DFS je v angličtině? Ne celý. My právě máme většinu, drtivou většinu tracku máme v angličtině, ale když nám přijde prostě CFPčko od člověka, který to chce mít v češtině, tak my mu dáme prostor v češtině. V tom formuláři je informace o tom, že pokud speaker chce mít talk v česky, ať prostě vyplní všechno česky. Jsme sice nějaká mezinárodní konference, ale přece jenom jsme v Česku, máme... A vy to pak agregujete na jedný stage, prostě český track? Ne, je to rozmíchané. Je to rozmíchané. A to je vždycky tak, že jako v angličtině už jsem pár přednášek měl, ale ta čeština je prostě vždycky mnohem lepší, protože jako člověk s těma posluchačema si jako může mnohem víc hrát, můžou víc reagujou, víc vtipy. Já s tím vždycky s tou angličtinou jsem jako mnohem víc jako nervózní a mám z toho vždycky mnohem horší pocit. Jako. My jsme v roce 2017 po DevFestu, kdy jsme vypustili feedback, vlastně hned ten den, co DevFest skončil, tak všem registrovaným jsme na mail poslali feedback form a tam jedna z otázek byla, jestli jsou spokojeni s počtem přednášek v angličtině, nebo jestli by chtěli víc. A bylo tam strašně velké množství, bylo snad 70% lidí odpovědělo, že by chtělo víc anglických přednášek. No tak jsme teda loni udělali o něco víc anglických přednášek a ve feedback formu potom naopak bylo, ne, chceme víc českých. No, tak jsme si říkali, aha, takže lidi neví, co chtějí. A tak prostě to prostě budeme sami řešit, prostě jak, no, to, jak, jak to přijde, tak to přijde. A záleží ještě na skladbě těch lidí, no. Přišli vám jiný třeba loni než předloni, no, to je to možné. Ono fakt, jako, že ten rodilý mluvčí se prostě mnohem líp poslouchá, než ten Čech, prostě, který má blbý přízvuk. A prostě když potom jako si člověk vezme, že v tom publiku, že tam sedí 70-80% Čechů. To spíš 95%, ne? Úplně ne. Jako já mám všechno, tam bývá, jako, že prostě třeba 100 lidí, těch 80 15 asi jo, je fakt prostě těch jako 80 cizí, asi jo, ale řekl bych, že těch 15-20% tam jo, opravdu zahraniční, budou zahraniční. Jezdí lidi z Ukrajiny, z Polska, Ze Španělska tam byli, a tuším z Německa, Německo, že tam byli nějaký... Polsko, prostě okolní státy. Vítám je z Evropy a dokonce z Jihoafrické republiky tam někdo byl. Jo, jeden, no. Fakt, tak to. To má kousek, to je skoro přes půlku světa, no, ty, jo.
Ale my jsme byli fakt jako překvapení. A to nebyl Elon Musk. Nebyl. Ale jestli tam byl nějak zamaskovaný, tak jsme ho neviděli. My jsme je dělali loni, než před Defestem, tak někdo šikovný zpracoval nějakou mapu z těch registrací, jako si vzal ty lokace, odkud jsou. A docela nás překvapilo, že opravdu jako víceméně tam každý kontinent byl zastoupený. Včetně, a potom jsem si řekl, kdo měl lépe. Antarktida teda asi ne. A potom jsem si řekl, kdo z nich měl VPNku, tak jako jsme to počítali. To pak je maskování. No, jasně. No, tak většinou to nevá. Hele, kolik vás vlastně je a jak je to s tím, jak, nebo možná mezi našima divákama bude třeba někdo, kdo by se k vám chtěl přidat, tak zkuste si to udělat na závěr nějaký promo. Tak možná, jestli se chtějí přidat do Defestu jako celkově, jestli nám třeba chce pomoct a tak, tak my v tomhletom jsme trošku otevřený, ale říkám trošku, protože my chceme hlavně, aby Googeři nám pomáhali, naši vlastně členové spolku, takže pokud takže nejlepší cesta člověk, je začít s Googlem. Přesně tak. To znamená jít na web goog.cz, najít si tam položku, jak to je? Stát se členem, nebo jak se přidat. No, a tam už se dotyčního někdo ujme a celým procesem ho provede. Případně pokud někdo by chtěl spolupracovat vysloveně jenom na tom Defestu, tak nabízím otevřeně možnost, můžete mi napsat mail na daniel.macho@goog.cz. Můžeme se domluvit a pokud si budeme rozumět, tak proč ne? Ještě možná taková jako lákací otázka, ještě jedna. Co vám to kluci osobně přineslo? Jako, proč vlastně se stát organizátorem? Pro někoho, kdo o tom uvažuje? Hele, to je hrozná dřina. Já to řeknu takhle, pro mě to vůbec dřina není. Ale. Defest je daleko, takže takovýhle řeči člověk může mít. Právě. A pak samozřejmě je po Defestu, se má zase ty člověk tyhle ty řeči. Hele, ale 14 dnů před. Defest, jako takhle, jak se to vezme? Defest jako svým způsobem dřina je, no, ale to, proč to dělám, to s tím vůbec nemá nic společného. Já jsem se ke Googlu dostal před 6 lety a tím, že jsem vlastně dělal IO Extended a tehdy ještě Dan Franz mi oslovil, hele, vy jste to měli parádní, nechcete se k nám přidat? A říkám, jo, tak proč ne, co mám udělat? A říkám, no, tak udělej další akci. No, a od té doby jsme měsíc co měsíc jeli v Chomutově jednu akci za druhou, každý měsíc pravidelně furt, chodili nám lidi a tak dál, až vlastně jsme po nějakém čase začali jezdit na celogugový akce, který Google dělá vlastně 4x do roka. Interní záležitosti, většinou 2x ročně nějaké setkání mezi Googlerama, kdy si povídáme nějaké novinky a nějaké jakoby školení, když to tak řeknu. A dvě jsou takové zábavnější. A dvě jsou takové edukativní. Team buildingový spíš. A takže je to o tom, že se dostaneš jako do společnosti. Tam jsem poznal ty ostatní lidi právě. A zjistil jsem, jak oni spolu všichni fungují a jak se doplňují a jak jsou přátelský, kamarádský. A dneska prostě Google je moje druhá rodina. A já už to nedělám, jako protože bych zatím měl nějaký cíl nebo to, ale já už... Tak vždycky tam je nějaká motivace. Já už v Google jsem jenom převážně z toho důvodu, že prostě mám ty lidi rád a chci se s nimi dál stýkat a... Jako proč to nedělat a strašně dobře se mi s těma lidma pracuje, jo? Spolupracuje. To je super, já vím, že tamhle na Jirku a na Katku a na Báru, že prostě že se na ní můžu spolehnout, tak když jim dám každému ten správný úkol, který kdo prostě umí, tak vím, že se na ní můžu spolehnout a že to bude. Tam je třeba úplně ze stejného důvodu vlastně jsem se přidal já, ale to jsem to ještě nevěděl. Jo. Nejlepší bylo to, že já jsem napsal mail v Pardubicích, protože já jsem z Pardubic, že jo, teď už moc ne, ale napsal jsem mail, že chci udělat GXG Pardubice. Jo, protože máme spolky, že jo, developeři, vývojáři, máme potom biznisáky, máme potom učitele, máme potom lidi jako třeba Denny, který dělá GXG jako experience pro ty lidi. A já jsem právě chtěl, protože Pardubicí mě to strašně chybělo, vývojář už moc nejsem, kdysi jo, teď už spíš víc se chci zabývat to ty experience, tak jsem dal, že v Pardubicích bychom něco mohli udělat takového a potom jsem se nějak do toho Google přidal, kluci mě z GDG Pardubice strašně rádi přijali a za tu dobu prostě co jsem už 2 roky skoro to budou, možná,
Rok a půl, tak jsem Google strašně rád, protože přesně jak říká Denny, to je prostě druhá rodina, jo. Jsme tam ne jinak, proto, že děláme... Víš o tom, že vůbec jako celý GDG Pardubice původně měl být GXG Pardubice? No. Znači S. Je zatím takový ten příběh. Jo, X, ne S, X. X. No a právě jako za tu dobu jsem, protože kluci mě právě nabrali i taky to potom, že já jsem byl v GDG a chtěl jsem organizovat a potom kluci řekli, tyjo, skáníme člověka, který pomůže garantovat partneru, protože to těžce nestíhá, tak jsem pomohl a od té doby jsem nějak teď už na ty partnery a mě to strašně baví, protože potom, když jsme na té akci a já vidím ty lidi prostě, jak jsou rádi, že něco takového jsme udělali a baví je to, to je pro mě důležité a to mi dává strašnou energii to dělat dál. To je potom takový ten pocit zadosti učinění, když pak jako si stoupneš na tu akci a vidíš tam prostě fakt těch 500 lidí a oni přišli a ty vole, fakt jsou tady na akci, kterou dělám já? Je taková pěkná tečka za dnešním rozhovorem. Díky, že jste přišli a držíme vám zde festem palce. Díky. Se dojeme na jedničku, bez fuck up. Doufáme, že dorazíte vy a doufáme, že dorazí posluchači a diváci. Tak jo, tak čau. Ahoj. Ahoj. Je vidět ten bordel tady? Jo. Jo. A natáčíme tentokrát v mé domovině v Karlínském FG Forest. A to nám ještě jednou. Máme tu další díl Kafemlinku. Dneska je tématem pražský DevFest. A milion. A natáčíme v mém... U nás ve firmě. Natáčíme v mé firmě. Dobrý.